I stop here. Thank you. Where is she going? You're welcome, Wendy. Thank you. Hello. Hello. Biden. How are you? Ahoy. You speak English? Little. No? Little? Where are you going? Kam jdete, slečno? Já jdu tady na erotický veletrh, ale nevidím ho asi nikde, nebo... Nemůžu na veletrh? I just understand. Na takovej nic? Na veletrh? No, na erotický veletrh hrozně bych chtěla tam jít, protože mě zajímá strašně porno, ale vůbec ho nemůžu najít. I just understand. Můžete mi poradit, prosím? She is looking for erotic.